Tak ahoj lidi, já vás zdravím zase zpátky u naší cooking show a dneska si uvaříme něco, co bude určitě chutnat vašim dětem. Boloňskou omáčku ze Střebic. Tak jdeme na to. Jako první si začneme vařit špagety. Čekáme, až se nám voda začne vařit. Osolíme. A přidáme olej, aby se nám špagety neslepily. Pokud nemáte špagety, nebojte se použít jakékoliv jiné těstoviny. Poté začneme ohřívat jestřebickou boloňskou omáčku. Jako vždy je to hrozně moc jednoduché, takže to budete mít za chvilku. Jako vždy si přidáme do sklenice trošku vody, aby žádná omáčka nepřišla na zbyt. Omáčku ohříváme cca 5 až 10 minut, ale nejlíp to poznáte sami, když ochutnáte. Do špaget přidáme omáčku, zamícháme a trošičku si necháme na ozdobení. Nastrouháme si jakýkoliv sýr, který máte rádi, posypeme a můžeme servírovat. Dobrou chuť. No, boloňská jak by měla vypadat. Ochutnáme ji. Na tom si vaše děti pošmáknou. Uvidíme se u dalšího receptu. Zatím. Ahoj.